Je 6 hodin 5 minut ráno. Tady dole už stojí první ten... oni musí jít do školy. Sandra, hi. To je moje sestřička z onko, tam mi píchá vždycky infuze. No a tu má chodí ti lovci ryb, nebo jak bych to řekla. Až nějaký půjde, tak vám ho natočím. Tady jdou další. I malej kluk bude skákat do vody. Náš nechce, ten se toho ještě bojí, no. Takže takhle oni se scházejí, musí jít do školy, tam dostanou takový mini školení, jak se skáče, jo, do té vody a co musí udělat a nedělat. Takže tohleto jediný, tady tohleto přípravu raní, jsem nikdy nenatočila, protože jsem nebyla nikdy vzhůru, jo. Já jsem vždycky spala. Já jsem vstávala vždycky až v 6, v 6:30, no. Takže takhle to vypadá před tím dnem, před tím výlovem ráno hned. Tohle to jsou hasiči a to je ten ranní budíček, jak jsem říkala. Ty chodí, ti budí ty lidi ráno. No a takhle se to zaplňuje a máme 7:30 a teď už chodí první rybáři ze školy. Zdrhaj, aby byli první, aby si našli svoje místo. Takže takovýhle čas je 7:30. A minule tady tohle ten den rybí, jak skáčou do té vody, to už máme natočený. Takže aby jsme se neopakovali, tak dneska vás vezmu ještě do takového parku, kde žijou lidi v dobových kostýmech. Takhle je tu všude plný. Až tam dozadu. Teď nachází se ten moment, kdy musí všichni být potichu. A jak uslyšíme výstřel z děla, tak se skáče do vody. No a takhle se to, když jsou ryby vylovený, tak se to takhle krásně vyprazdňuje. Tady v tom stanu vlastně tam se vážijou ty ryby, můžeš si je tam nechat i zabít. No a jdeme se podívat do toho historického parku. A tady už se nacházíme v tom parku, jak jsem říkala. A tady nám vlastně ukazují ty dobové kostýmy a jak se žilo dřív. Můžete se tady občerstvit. A oni teda... A tady...
Tady přichází ze stadionu, tam byli slavit. A tohle to je náš rybí král. Tohle to je náš rybí král, tady tenhle, tenhle. No a jo, je tady takováhle pohoda. Takže takhle vypadá náš park. A je to vlastně, jak jsme říkali, že jsou valenštejnské slavnosti, tak oni vlastně den před tím výlovem těch ryb, tak se tady udělá v tomhletom parku takovýhle stany a ty lidi tady tráví víkend. Takhle to pokračuje. Tamhle, jak vidíš ty lidi, tak tam se dá koupit jídlo a pití. Tady dole taky ještě. A my se jdeme projít, jdeme to celý obejít. To takhle obcházíme teď a je tady hrozný vedro. Je tady 28 stupňů, 35 na slunku snad, nebo 40, já ti nevím. Takže my to jdeme takhle všechno obejít. Tak jsme to takhle, celý ten náš park takhle obešli a to trošku přiblížím, jste viděli ty lidi, tady grillujou a většinou chlastají a vyrábějí něco, no a večer vlastně budou v tom průchodu, kde pojede ten rybí král, tak tam oni budou, tady tuhle ty všichni účastníci. No a jede náš předvoj a začíná nám průvod. A tady je spousta lidí. Dívá se, kam mají jít, že? Naše panstvo příští. Celý ten průvod vám točit nebudu, protože už to máme jednou natočený. Takže vám dám do konce videa odkaz na to, kde to je celý natočený. Tohle to
28letý král ryb. A to byl zase rybí den 2024.